Ahoj, zdravím vás z rokovýho rána. Dneska svátek slaví všechny Anety, píseň asi takhle. Moje kámoška Anetka vždycky chtěla být baletka. Její táta to neunes, i když to byl sám veliký Vlastimil Harabes. Tak a netám všechno nejlepší, video sdílejte, pokud nějakou Anetu znáte. A proč jsem tady sám, abych vám to vysvětlil. My jsme si pozvali Vlastíka Harapese, aby nás naučil pár tanečních kroků baletních. Nicméně Marota i Palkotechna jsou hrozný dřeva a stále ještě cvičej. Já jsem si naštěstí v 5. třídě absolvoval 3 hodiny baletu a jsem velmi pohybově nadaný, takže předvedu pro Anety skvělý tanec, který jsem sám vymyslel. Jmenuje se Vítání jara / pro Anety. Můžeme na to jít rovnou. Tak, všechno nejlepší.